Bojíš se? No. Chce. Chce. Ještě před chvilkou nechtěl jít, ne? Ačko, ačko, já bejčko, pouštěj. Jedem, jdem na to. Drž se tam, kde se máš držet, ano? Že mu budu věřit, tak nespadneme určitě. Neboj se, jo. Krásný dobrý den. Nožky nahoru natáhnout. Dobrý den. Natáhnout nožky. Skvělý. Zase jdeš první! Takže životní zážitek ve sport areálu Klíny, tady s mým synem. Jak ti to bylo, Davide? Dobrý. Jenom dobrý? Mhm. Nic lepšího? Ne. Nic víc nám k tomu neřekneš? A chtěl bych se zeptat, kolik je metrů. Kolik je metrů, zeptáme, doplníme. Bylo to vysoko? Ne. Ne? Ne, to bylo. Davy, postav se, to bude lepší fotka. To je přece na ty malý, pak už seš hrdina. Jo.